OK, takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska je to další video z Itálie a jedem do Verony, tam, kde vlastně je jeden z největších zábavních parků v Evropě. Teďka jsme tady takhle na cestě, pěkná příroda, všechno, tam vzadu jsou hory jak bláznen. A máme ještě plán B, protože taťka se snažila objednat lístky na internetovém jejich portálu, bylo to přetěžený, takže kdyby náhodou to nešlo, tak sebou máme skatey a viděl jsem, že tam jsou super skateparky, takže snad to vyjde, ale už to máme tady. Zaparkovali jsme, naštěstí tady místo je, ale je tady hodně moc lidí. Ale nádherný počasí a všechno, takže bomba. Nejspíš to bude začínat malýma atrakcema a pak už to bude crazy. To je plánek celého toho parku. Crazy a hlavně, hej čum, tam je to, brouk, ale čum, jo, tam už to jezdí. Jak Charlie byl posraný, on říká vždycky, že potřebuje nakopnout adrenalin a v Pratu se vždycky posere, tak až příští léto přijede, až přijede příští léto sem, tak ho sem z toho provezmem a ten adrenalin mu nakopneme, i když nebude chtít. Je to tady fakt obrovský, máma říkala, že to oproti tomu Pratru je 100krát větší. Low taper fade. Pičo. Je to, vole, je to fakt ostrý. Tady jdem teďka na Raptora, to vypadá insane a hlavně tam jedeš hrozně moc hlavou dolů a motáš se jak event. Tak já jsem se vůbec vyblil u nás na pouti. Jo, Fila tam byl na jedné atrakci na pouti a poslal tam Blitek pánovi na železný kolotoč. A tady to je udělaný na styl Jurského parku, to říkal taťka, abych z toho nevšiml ani. Tak to jo, to je konec. To je konec. OK, takže už jsme na cestě na tom tobogánu, jaký jsem vám teďka ukázal. A je tady raketa lidí, takže mě zajímá, jak dlouho se semka dostanem. Ale posouváš to rychle. Já se poseru. Vicky Quiffy, tak co borci? Jsem ready, naprosto, ale už to začínám cítit. Já už začínám cítit hovno u prdele. Je Vicky, na 617, jste tady. Tady. Je, hodně. Tak jo, hele, máme po první atrakci. A čekal jsem to horší upřímně. Ti vse vypl zas, to je klasika, ale bylo to hardcore, ale ne zas takovej, že fakt je jenom snad ve dva momenty. Snad jenom ve dva momenty jsem se bál, ale hele, teď jsem dlouho nejezdil, ale máme tady perfektní rail a vám ho ukážu. Tady, hele, hezký rail, to skočíš. Je tady tohle je typický maskot prostě Gardalandu, jak je třeba maskoti jsou fotbalových týmů, basketbalových, baseballových, tak oni mají svého maskota jen, že tady je z Lega, protože jdeme do Legolandu. Tak hele, to jsem v životě neviděl. V Legolandu jsem nikdy nebyl, ale je to insane. Jako to je fakt. Já jsem v Legolandu v životě nebyl, vždycky jsem chtěl jako malej, ale je to tady fakt ostrý. Fakt takový plný takovýchhle malých staveb. Třeba tady bude někde i Star Wars, to jsem sbíral jako jedinej malej. To je masivní jak low taper fade. Přesně. To je fakt hustý. Jako tohle stavět, tak by mě asi fakt jeblo. A tohle jsou jakoby benátky z Lega udělaný. To je fakt hustý. Ty mosty a všechno. Tohle mě spíš uchvacuje. To je. Napište do komentu, jestli jste poznali, co to je za město. Že já jsem fakt idiot. Je to cool jak debil, kámo. Co myslíš, že to je? Nevím, může to být Dubaj možná, ale nevím to přesně. Na tohle teďka jdem. To bude snad ještě horší jak to první. A tady churros a už jsme připravuju se právě na tady tohle, co dám do sebe do cukru, abych to přežil, vole. Kurva! Ale tady jako musím říct, že kivci dostat furt studio a jsou posraní. Ty jdeš? Ty jdeš, Vicky? Já jdu, vole. Jsme se asi jediní dva. Doma to jezdí? Ty nejdeš? Ne, já pojedu asi, jestli nepojede film, tak nepojedu možná. Takže už jsme tady a už se připravujeme, ale čím blíž jsem, tím víc ve stresu jsem. Co je? Jdu si kopit corndoga. Jo? Tak my jdeme na mašinku.
Jdem na to, už sedíme, jestli... Jo, ty to toč takhle. Jo, však jo. Fuj, ale mi teď uletěl telefon, lidi, ty vole. Tam byla fronta, jak kde byl. Čekali jsme asi 40 minut. Hodinu. Hodinu. To se zase bude vyklánět na tu moji stranu blbou. Ty barvy teďka dívej, jak to není zvyklý na to. Jo. Ale my jsme hezcí, hele, na té kameře. Jo? Tak. A to vše. Dával bych tomu tak, hele, kdyby tam nebyla taková lajna, tak tomu dám třeba... 6. Třeba, ne, kdyby tam nebyla lajna, tak třeba 7. To, jako bylo to dlouhý. Ale tím, že to bylo dlouhý a byla tam lajna, tak maximálně tak 4 z 10. Tak jdeme na to! To se zase bude vyklánět na tu moji stranu blbou. To je krása ale tady. Jo? Tady je krásný výhled. No dobrý, já jsem spokojený, jakoby. Ale čekat na tady tohle lajnu, to bylo oprus, jo. Tak co, tačko? Dobrý. Ale tak tamhle jsou já a nevidíš, že jsem koukal zrovna do kamery. Teď tady máme pauzu, máme tady Powerade a Red Bull. A pak jdem na poslední 2 překážky, asi tak vypadá. Vypadá to tady jak to trochu. Jak v Pizza Planet. V tom Toy Story. A tam je ta atrakce, na kterou půjdeme. Bylo těšíš se? To budeš jet úplně opačně, takhle. Když jsme byli tady na tomhle a vypadalo to takhle. Tady ušita a vypadalo to takhle. Ty vole. Jako jde to hovno vidět zase přes ty šprušle, ale bylo to fakt. Tohle bylo dobrý. Tohle už bylo dobrý, protože člověk neviděl pod sebe, tak nevěděl kam jde a pak se tam tak točilo hustě. Ale tohle je teda dobrý. Takže tady je ta dráha, na které jsem teďka byl a musím říct, že je fakt masivní jako loutý prfej. Máme tady basketový plišáky, tak uvidíme. Filu to napadlo, má 2 střely, paky. Nic. Tak, Filda, pojď. Paky dáš poslední nebo Fili si ho dáš? Filda. To je Fili, pojď. Ale za mě dobrý, jako. Bylo to close, ale ta obročka není takhle, ale takhle. Jako. Kámo, to byla nejdražší košíková vašeho života. To jo. Ale já jsem to skoro měl, kámo. Kife, jdeš teďka na tady tohle? Jo. Běž. To dáš, vole. Zkus to hodit víc do výšky. Víc do výšky, vole. Thank you. A jo. Nejvíc prachy pro ně, ještě lepší, než když mu za 20 sekund, vole, namalovali motýlka na vrchní. No to jo. Ale. Tohle je hustý. Už to jede, Vicky. Jo, už to jede. No jo, takže tak na tohle jsme teďka byli a teď jdeme na poslední věc. Jinak tady nalevo, kluci, vypadá, že jsou kolotoče pro vás, hele. No to spíš pro tebe, jak se tam tvářil všude. Hele, dávám tady fotku, jak se teďka tváří teďka na poslední atrakci. Dáme si i vídeňské kolotoč, pojďte. Jasně, že jo. Co to děláš, Vicky? Hodlám se víc za vás. Takže lidi jsme tady Na vídeňském kolotoči.
vídeňským. Tak nakonec neběžíme na tu poslední velkou atrakci, ale bude toho ještě víc asi. Hezky. Kife, naši koníci se nehoupou nahoru a dolů. Tak to blázníš. Tak to je mega neúspěch, ty koníci se nehoupou nahoru a dolů. My jsme to nevychytali. Kife, co jsi říkal? If it's jiggling, then I'm listening. Hezky. Ale dobrá cesta tady je, ale mama tweakuje. If it's jiggling, then I'm listening. Už tady jsou dveře a jdeme na to. Hezky. Ty bláho, ty To hodně skříplo. Co dělají lidi, kteří mají vole ještě větší případ než já? To si budou muset to peněžo vyhodit takhle na to. Tak co se bude dít? Ale točíme se. Pro mamu to má nějaký efekt, ale pro mě vůbec. Já to vůbec necítím. A jo, takhle. Jakože my se houpeme, ne? A teď by se mnou měl být na zelený sifl. Já se vůbec nevyznám v tom, co se děje teďka. Vůbec jsem to nechápal. To je další úzký park. Ale nevím, co tady je teda. My jdem tam? No počkat. No to nejde vidět. Tam. A tam to. Hele, tak tady Jumanji a tady pirátská loď. A vlastně i tady nějaký on-air tour. Nějaký sporty kronkety. Daty. Tak jsou zavřený všechny věci. A to jsou letní atrakce. Takže jsem v létě bude muset znova, až tady bude Charlie, ale. To je Jumanji a to je ještě otevřený, ale na to bych šel až po té horské dráze, protože tady to bude mega hezký v západu slunce. Ale je to tady fakt velký. Mají tady churros, mají tady úplně všechno. Ne? A hele, už jedou rychle. Tady žádná fronta není, takže to je úplně, to je za free. Koukejte na to. V létě sem pojedeme znova, to tady všechno už bude otevřený a hlavně, až tady budeme příště, tak si musíme připlatit tady ten VIP lístek, který vám předběhne celou frontu. Protože tak tady toho střídeme daleko víc a ty překážky jsou, nebo spíš tady ty atrakce jsou od sebe daleko, takže vždycky než se člověk přemístí, tak to je takový triky. Já to tam jak sériovej vrah. Tak ještě nakonec tohle stíháme. A to teda vypadá dobře teda. Tady. Jumanji. A tohle vypadá taky sexy. Uvidíme. Já jdu na volný pád. Tak čus. Gemma potente rubata. È un terribile sortileggio ha colpito Jumanji. Se la gemma non verrà riportata al tempio, questa terra, un tempo tranquilla, cadrà in balia di uno spaventoso gigante. Takže hele, tady máš jako oslabení, že tě nesmí píchnout komár a tady máš jako výhodu, že můžeš umíš margaritu pizzu, tak to je zvláštní pizza. Aspoň další věc, co můžu tady točit. Jdeme dopředu, to je skvělý, ne, Viku? No to je bomba. Nic nejde vidět. Venku a tady je takhle z každé atrakce, co má nějakou tematiku, tak když vyjdete, tak máte vlastně shop udělanou na tu tematiku. Tady Jumanji. YouTuber. OK, takže tohle je všechno pro tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, zvoneček, koment, share, mějte to úplně všechno. Já vám děkuji, že jste to dokoukali až sem a vidíme se u dalšího videa. Čus.